Pokud bych měl jmenovat jeden jediný film v historii Československa, jehož natočení se rovná zázraku, rozhodně by to byla sci-fi Ikarie XB1. Příběh o posádce vědců, cestujících k Alfě Centauri za průzkumem mimozemských forem života, byla dokonce nadabovaná do angličtiny a stala se inspirací pro legendární 2001 vesmírnou Odysseu. Film stál 6 milionů korun a dekorace byly tak nákladné, že je tvůrci ještě využili v dětském filmu Clown, Ferdinand a raketa. Přípravy a natáčení filmu zabrali 2 roky a byl prodán do 42 států celého světa. Kromě skvělého scénáře a precizního technického zpracování stály za úspěchem i vynikající herecké výkony. Pojďme se spolu podívat na osudy herců nejvýraznějších členů posádky Ikarie XB1. Děda zas ulovil mlhovinku. Páni, to máme každou šmouhu zaměřovat. Ano, každou. Každou. Tvůrci se rozhodli udělat film světovým a proto pro hlavní hrdiny zvolili většinou zahraniční příjmení. Kapitána lodi Vladimíra Abájeva si zahrál slavný prvorepublikový herec Zdeněk Štěpánek. Ten se narodil v roce 1896 ve vesnici Tvršovice, teprve 17-leté matce. Jelikož se narodil předčasně v 7. měsíci, počítalo se s jeho úmrtím. A ač to může znít absurdně, maminka mu zřejmě zachránila život tím, že jej dávala pravidelně ohřát do trouby. Herecký talent Štěpánek zřejmě zdědil po svém dědečkovi, který byl ředitelem Stavovského divadla, anebo po otci, jenž sice řídil lihovar, ale uměl také hrát na 14 hudebních nástrojů. Zdeněk v 17 letech opustil Rakovník, kde rodina pobývala, a začal cestovat s divadelní společností. Připrav se na 60 hodin spánku. V pouhých 19 letech narukoval do císařského vojska na východní frontu, přežil útok patroly, která zastřelila jeho koně, byl zajat, ale podařilo se mu uniknout a dlouhou dobu působil v Kyjevě, v různých zaměstnáních, až to dotáhl na vedoucího kyjevského hotelu Praha. Válka sice skončila v roce 1918, ale Štěpánek se vrátil domů až o 2 roky později. Když se vrátil zpět do Rakovníka, zjistil, že otec vyhnal jeho maminku z domu a ta byla donucená žít v obrovské bídě ve stodole za městem. Jiné spojení už nemám. Budeme tedy čekat. Profesionální kariéru začal Štěpánek ve Vinohradském divadle, ale významné angažmá získal až v divadle v Kolíně a nakonec dostal stálou smlouvu právě na Vinohradech. V roce 1934 se stal členem souboru Národního divadla. Hrál i v mnoha filmech, například v Bílé nemoci nebo Svět patří nám. Jeho oblíbenost byla taková, že právě on byl prezidentem Benešem požádán, aby sdělil v rozhlase národu, že stát přestal de facto existovat. Když jste dne 15. března 1939 ve své moudré rozvaze položil osud českého národa a české země s plnou důvěrou do rukou vůdce německé říše. Po válce ho novináři očerňovali, chodili mu nenávistné dopisy a nesměl vystupovat. Už po 2 letech se mu však podařilo očistit své jméno a začali mu chodit nabídky na role lidových hrdinů, jako byl Jan Hus či Jan Žižka. Zemřel v roce 1968, kdy si po představení šel dát jedno pivo do jedné malostranské hospody. Mozková příhoda jej zasáhla v jeho 71 letech. Představte si, že by listvo vyselo na tuto výpravu Ikárii bez posádky. Byla by na cestě zpátky. Automaty by ji obrátili. Naštěstí člověk není tak dokonalý jako stroj a proto mu někdy nezbývá, než doufat a věřit. Zástupce velitel s americkým příjmením McDonald si zahrál slavný herec a oblíbený vypravěč Radovan Lukavský. Ten pochází z prastarého šlechtického rodu, jehož členové zastávali různé důležité úřady. Jenže po bitvě na Bílé hoře jim byl zkonfiskován majetek, stejně jako jiným protestantským šlechticům. Radovan se narodil otci Rudolfovi, truhláři, a matce Marii, která pracovala jako kuchařka ve šlechtické rodině. Rudolf si společně se svým bratrem koupil dům na Rybni, který mu později z nepochopitelných důvodů celý přenechal. Rodina se pak musela odstěhovat. Rudolf to opravdu s penězmi neuměl. Jeden vzdálený bratranec si od něj vypůjčil spoustu peněz před Vánoci, nikdy je nevrátil a navíc celou půjčku zapřel. Jindy se zase Rudolf zaručil za dluh známého bance, ten jej však nikdy nesplatil. Rodina se pak musela přestěhovat do dílny v suterénu a žít jako opravdová chudina. Až budu vědět, že je to nemoc, až to bude mít jméno, pak to budu respektovat. Do té doby to pro nás neexistuje. Rozumíte?
Díky vytrvalé a silné víře matky začal úspěšně studovat arcibiskupské gymnázium v Praze Bubenči a měl sny, že se stane misionářem, jenže jak už to u Lukavských bývalo, po 5 letech studia musel odejít z důvodu nedostatku peněz. Nakonec dostudoval v Českém Brodě, nastoupil na Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy ke studiu češtiny a francouzštiny, jenže nacisté uzavřeli vysoké školy a tak dělal na dráze telegrafistu. V roce 1941 to zkusil na pražskou konzervatoř a byl přijat. Bohužel ani tam dlouho nevydržel, protože jej Němci nuceně nasadili v říši. V roce 1944 si ho nechal povolat do svého divadla sám Vlasta Burian, takže byl z říše uvolněn. Ale co osud nechtěl, Němci zavřeli i divadla a Lukavský se živil jako pomocný dělník na stavbách. Po válce dostudoval s výborným prospěchem nejen konzervatoře, ale i Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy. Radovan Lukavský stvárnil stovky rolí ve filmech, seriálech a rozhlasu. Jeho bohatá filmografie zahrnuje také snímky jako Dědeček automobil, Král Šumavy nebo FL Věk. Působil i jako vypravěč v seriálech Krajní meze a Cirkus Humberto. Tentokrát tě budeme čekat 2. Těšil jsem se, že jí budu učit chodit. A teď ji poprvé uvidím, až jí bude 15. A jelikož byl Radovan Lukavský člověk morálních zásad, žil a miloval jednu ženu, orientalistku Ludmilu Motičkovou, se kterou se mu narodil syn Ondřej. Bohužel nedlouho poté ji lékaři diagnostikovali zhoubný nádor a dávali jí maximálně 5 roku života. Chodila na ozařování a chemoterapie a jako zázrakem se uzdravila. Dočkali se pak vnoučat a žili šťastně až do roku 2005, kdy zemřela. Syn Ondřej se tak rozhodl o otce v pokročilém věku starat. Bohužel v roce 2007 z ničeho nic kolaboval a zemřel svému otci v náruči na masivní infarkt. Radovan Lukavský pak ztratil chuť do života a přestal komunikovat. Byl převezen do Vinohradské nemocnice, kde po 3 týdnech 10. března 2008 příbuzní svolili k odpojení od přístrojů. Bylo mu 88 let. Nejde o víru. Víra není nic, víra je jen slovo. Řekni mi, jak vydržet. Řekni mi, kdy a jak se probudíme, jaká je pravděpodobnost, jaká je jistota, to je moje víra, rozumíš? Asi vám jako filmovým fanouškům něco řekne jméno Anthony Hopkins. Tentokrát ovšem nebudeme mluvit o slavném americkém herci, ale o postavě matematika, kterou stvárnil herec František Smolík. V době, kdy vznikala Ikaria XB1, Anthony Hopkins ještě nehrál, a tak můžeme s jistotou tvrdit, že šlo o pouhou náhodu. František Smolík, kterého známe z filmu jako Obušku z pytle ven, Hrátky s čertem nebo Vyšší princip, se narodil v roce 1891 v Praze na Vinohradech v rodině obchodníka. Otci se ale dráha herce moc nezamlouvala, a tak se musel František vyučit elektromechanikem. Navzdory otcově nevůli utekl v roce 1908 ve svých 17 letech divadlu. Jeho angažmá ve Švandově divadle přerušila první světová válka, kterou prožil na frontách v Rusku a v Itálii, než ho z posledních bojů osvobodil vojenský lékař, když herec přestíral duševní chorobu. Po válce se vrátil do Švandova divadla, později divadla na Vinohradech, až konečně přijal angažmá v Národním divadle, kde se trval až do penze, tedy do roku 1961. František Smolík stvárnil obrovské množství filmových rolí. Postava matematika Anthony Hopkinse patřila k nejvýraznějším. Patriku, to je... Herold, mám se na pozoru. Je tu Herold, mám se na pozoru. Co to naučil? Ale já ne, to on sám. František Smolík se oženil rok před svými 30. narozeninami, když si vzal za manželku hereckou kolegyni Miladu Ortovou, se kterou vydržel celý život. Bohužel spolu nemohli mít děti. V roce 1970 se František Smolík přestal cítit dobře, byl hospitalizován a diagnostikovali mu rakovinu. Zdravotní problémy provázely i jeho ženu Miladu, kterou trápila srdeční choroba. I když Smolík po sebevraždě syna jeho hereckého kolegy Stanislava Neumana, o kterém jsme si říkali v díle o Pyšné princezně, odevzdal stranickou legitimaci, poslal mu k 80. děkovný dopis i prezident Československé republiky, armádní generál Ludvík Svoboda. František Smolík zemřel v roce 1972, pouhé 3 dny po svých 81. narozeninách. Jeho manželka ho následovala o několik měsíců později. Ale tady jsou všichni roboti centrálně řízení, specializováni. Ale co je mi do nich? Patrik je univerzální, umí všecko. Jenže není k ničemu. Patriku, jdem. Jdeme. Tam na... Amen.
Poslední člen posádky Ikarie XB1, kterému se dnes budeme věnovat, je Irena Kačírková v roli krásné Bridgety. Narodila se 24. března 1925 v Praze do bohaté rodiny. Dostalo se jí perfektního vzdělání, byla inteligentní, krásná a měla talent. Když se rozhodla, že se stane herečkou, rodiče ji v tom podpořili a tak se v roce 1945 dostala na pražskou konzervatoř. Za 36 let své kariéry v městských divadlech pražských stvárnila asi 100 divadelních postav. Aktivní byla i na Stříbrném plátně, zahrála si například v pohádce Byl jednou jeden král, v muzikálu Starci na chmelu nebo v komedii Bílá paní. Díky znalosti francouzštiny se seznámila i s legendárním hercem Gérardem Philippem, který v roce 1955 přijel hostovat do Československa. Kolikátého tam asi je? Ráno bylo 18. po obědě Vánoce, takže teď tam asi slaví Silvestra. To letí. Tak to už jsem vlastně stejně stará jako má nejmladší sestra. V soukromém životě se jí ale moc nedařilo. Jediné manželství Ireny Kačírkové se scénáristou J.A. Novotným vydrželo pouze 3 roky. Stačila se jim však narodit dcera Kristýna. Ztroskotaly i všechny její další vztahy, ať už s Jiřím Šlitrem, režisérem Ladislavem Richmanem či kolegou Václavem Voskou. Tváří v tvář zlu, ale herečka uspěla. Ke spolupráci se jí snažili zlomit agenti STB. Nejdřív jí slibovali mezinárodní kariéru a peníze, když odmítla, vyhrožovali, že bude mít útrum u filmu, a když ani to nezabralo, hrozili, že jí odeberou dceru. Stejně odmítla. Kačírková nikdy nevycházela ven nalíčená a kdykoliv jí zbyly nějaké peníze, koupila si elegantní oblečení. Stejně tak herečce patřily cigarety, které zřejmě způsobily její odchod ze světa. Umřu na rakovinu a infarkty, předpovídala herečka a měla bohužel pravdu. Před smrtí ale stihla své dceři ještě prozradit tajemství, jež jí tížilo celý život. Pár měsíců po narození jí zemřel bratr. Krásná herečka zemřela 26. října 1985, bylo jí pouhých 60 let. Ne, já nemám strach. Opravdu. Já bych jenom chtěla slyšet ta slovíčka. Když jsem poprvé viděl film Ikarie XB1, nechtěl jsem věřit tomu, že je opravdu československý. Kulisy, efekty, ozvučení a vlastně i herecké výkony, všechno bylo na svou dobu světové. Zázraky se prostě dějí a jedním z těch zázraků je i Ikarie XB1. Zapsala se nesmazatelným písmem do historie světové kinematografie. Proč ještě nikdo nikdy nepřiletěl k nám na Zemi? Naše sluneční soustava je málo zajímavá. Hraj. A kromě toho je příliš daleko od centra galaxie. 26 tisíc světelných let. Hraj. Tak vidíš, jsme vlastně za padákovem vesmíru.